Že rúžové trička nie sú v móde. To sú klamstva. Mám ho na sebe, čiže je to pravda. Dámy a páni, môj meno je Richard Medlavitom z ďalšieho videa. V dneskajšom videu sa idem porozprávať o pár takých zvláštnych veciach. Alebo viete čo? Nie, idem robiť niečo iné. Dostal som ďalšiu požiadavku na ďalšiu reakciu na Sofiu Skalkos. Tak spravím a potom to ešte budem musieť robiť ďalšiu vec. A to mám tu všetko spísané. Takže tak, no. Mám zareagovať na Sofiu Skalkos, čo akože zase nechápem, že prečo mám. A tak keď to asi niekto kurňa, že chce, tak asi bude musieť. Čo mi ostáva? Dlho sme nevideli. Možno zmenila content, vidíme, že zmenila banera, profilovku. Melon, gymnastika, selfie, orezané, love yourself, first, Justin Bieber, love yourself, agape. The highest form of love, selfless, unconditional love versus no matter the... Daj z toho väčšie kvalite, prosím ťa, toto je hrozný banner, prosím ťa. Jo, hej. Ak toto video bude mať 20 lajkov, no už 20 tisíc, ale si tým kúku. Ak toto video bude mať 20 lajkov, tak ja si hodím ten, urobím takýto istý banner. A hodím si to proste na kanál, na mesiac. 24 hodín si navzájem nesmíme žiť, ne. OK. Ako vy môžete vidieť, som sa naučil trošku česky. Po tej Prahe. Hej, ako Praha bola úžasná, to o tom bude samozrejme tiež video ešte. Mám toľko materiál z toho, čo môžem hovoriť. Jo, ideme sa pozrieť. Chcem teplo. Prč. Jo, ale musím zase sluchadla. Lebo neznášam, keď on je, že zase... Na to pozeraš. Podo mnou býva starka. Nechcem, aby počúvala, čo ja počúvala za kohčinu. To je málo. Co je málo? Oblečí. Mal... Tak to Sofie, co ti líbí, vieš? Ahoj všichni, já jsem dnešního videa a já jsem Sofie a dnes tady budu s Katkou. Ahoj Agapes. Ahoj. Co budeme dělat dneska, mami? Řekni. Ahoj Agapes. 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 Máš to říkat jako z H, jako Agapes. Ano. Já jsem to v životě neřekla, vy asi Agapes. Taky. A herpes. Výborně. Sofie je strašně šťastná, jak jste si mohli všimnout. Protože mám letní prázdniny! Letní prázdniny. To nikdo nerozuměl. Ah. No shit, could you tell us something new? Aha, bez tak se hrozně omlouvám. Sofie, já myslím, že bychom měli jít někam na dovolenou. Kam? Jak? Do New Yorku ne. Chci... Prosím! Jet na nějaký řecký ostrov. Prosím! Že ne do New Yorku? You mess with the wrong people! Ľudia, pomôžem si ho robiť nejaký mi gang, jak to oni mali ten gang? Galaxy Team, alebo tak nejak to mali? Keď máš Samsung Galaxy, tak si v Galaxy Teame, jo, jo. Ne, my si robíme tiež veľa také niečo, my si robíme, že... New York Times Team si urobíme, New York Times, proste, že New York. If you like New York, daj like a daj už aj odber, sem hitnúť už konečne, aspoň 400 odberateľov. Čo som 7 rokov na YouTube. To je smutné povedať. Ale protože tady v Řecku máme snad 3000 ostrovů a nejakých 500-600 je obydlených, tak sa samozrejme nemôžu rozhodnúť na jaký ostrov. A ja potrebuju, aby si mi s tým pomohla. Ja mám nejaký nápady, ja ti môžu pomôcť. Ty ten ostrov musíš najít. Co? Jak najít? On je tady schovaný, někde doma. Doma? Co? Musíš najít poklad. Máš doma schovatý ostrov, ty kokos. A jak to potom vyzerá, ty kokos? Jak to potom musí vyzerá, ty kokos? Piráti z Karibiku! Máme nějaký tunel, kam jde k ostrovu? Ne, ne, ne. Musíš najít poklad. Poklad? Ano. Poklad? Poklad je ten ostrov. Jdeme hrát poklad. Aha. To má lepší edit v tom, že... Zase, hele, a jestli budeš na mě... Oha, jak preplánuš? Tak ti rozmažu make-up. Ne, ne, žádná voda, pamäť. Pamäť, vždycky jdeme. Pomůžu ti. Jako první hledáš v obýváku. Kde? V obýváku. Je tady samá voda? Ježiš, tady se topíš. Samá voda. Topím. Samá voda, samá voda. Ježiš, se utopíš, Sofie. Ty plaveš, plaveš. Úplně v mořském oceánu seš. To je Ježíš, chodí po vodě. Přihořívá, přihořívá. Samá voda, samá voda, samá voda, samá voda. Peti. Přihořívá, přihořívá. Ježíš, tam je teplo.
Sofie, já se úplně už potím, jak je tady teplo. Takže to je. Ještě to nevidím. Já jsem slepá. Teplo, teplo. Kde je to Ahapes? Vy to vidíte? Napište schválně v komentářích, jestli to vidíte. Máte tři, co tvoří teplo? Dva, jedna, svíčka. Co tvoří teplo? Svíčka. A co ještě tvoří teplo? No? Papier. Svíčka. Svíčka. Ježiš, to je horký! Pozor, co nespálíš! Ježiš. Hoří! No jaký ostrov? Máme, to je ten poklad. Podívej se. Suradnice tam drží. Co to je? No ukaž jim to. Je, to je kapka. To je voda. To je nápověda. Nápověda. To je něco. Ja som vymyslel geniálnu vec do budúcnosti. Ak ja budem mať niekedy deti, tak ja som vymyslel takú super vec teraz. Toto ma napadlo, že ideme hľadať poklad na dovolenku. Urobím toto presne, ale namiesto toho tam napíšem súradnice. Potom budú musieť nájsť tie súradnice na mape. A potom budeme tam musieť ísť do toho miesta, kde pôjdeme na dovolenku po ten poklad. A ja medzi tým hľadať čo kúpim. Kam to je geniálna vec, kam bum, budem super rodič, počúvať, normálne, úžasný budem musieť, fantasticky. Protože to nemáš tak jednoduchý, máme niekoľko krokov, aby si našla ten poklad. To okay. Je. Takže nápověda voda. Okej. Okay. Po vani. Doma je ta voda. Doma? Jo. To je v kuchyni. Tak jdeme. A kuchyni. Ta voda je jako ledová, nebo je to voda? Voda. Voda. Voda v kuchyni. To bys tam mála. Tak samá voda, tady se utopíš, tam ani nechoď. Do kuchyně ne? Tak kúpelňa. Tady? Se topíš. Láze to Porsche! Už aj tu! Kajan! Sprostý! Ten Kajan ma nasaduje všade. Ja všade kam ja idem, tam je ten Kajan sprostý čierny. Ty tam je! Už aj na YouTube! Spadni do záchodu. Přihořívá. No. Přihořívá. Přihořívá. Tady strašne teplo. Tady. Plameňok. Proč to dala do toho plameňáka? No, to je poklad, podívej se! Proč máme plameňáka? Takže nějaký ostrov, kde jsou plameňáci? No, krátku. No, proč se nemohla dát ten papír nějak normálně? Musela se dát do plameňáka. No, aby se tě nemočil. Ano. Ha? No. Ne. Ne. Jo. Stačilo. Co je to? To je nějaký čerčeček. Ha? Postel. Nějaký symbol? Postel, zuzem. Chápeš, to je. Prosím tě, ty vaši smajlíci. V dnešní době se bavíte pouze se smajlíkama. Co to znamená? Co to je? Robí OnlyFans content. To je nějaká... Když máš takovýhleho smajlíka. Jako... No, co to znamená? Spát. Ano, a kde se spí? V ložnici. Takže další krok je, že jdeme... Do ložnice. Já tady... Dobre, jedem vám si žovačky už. Samá voda, tam se topíš. Tam ještě docela teplo. Tady? Teplo, přihořívá. To jsem si hovoril, keď jsem ještě po Václavsku na mástě. Tam, kde seš, už je docela teplo, jako hodně. Keď jsem ještě po Václaváku, to jsem si tiež hovoril. Přihořívá, tam samý gay. Tam mali ještě aj Pride ulič, tam prostě byla ulice, kde byly samé. LGBT vlajky. A potom cool show s obrovským Iron Man. Ty kokos, to bolo extrém. Je to ja. No hledáš velký poklad, je to velký. Poklad je velký. Teplo, tam. No tak já to bude ještě nápověda, to nebude. Tam. Tam je to horký. Jak jsi šala na to dřevo, tak jsi se spálila. Na to dřevo jsi šala, tak jsi se spálila. Jo, hore. Když to je horký. Když to horší. Pozor, ty nespálíš. Jak to má odsunout? To je. Pozor! Jo, to takto funguje u ní. Oh my je, god, to je v kluposti. To se to chodá otevřít. To nevěděla. Hoří! Lidi, já mám poklad. A co tam bude? Co tam je? Je tam toho opravdu hodně. Máš velký výběr. Tam je hrozně moc ostrov. Tak akože, toto zdrvalo 6 minut. Prosím, v tom videu. Toto tak dobre natiahli, ty kokos, ako kamo, tomu toho naťahovanie videí. Som sa nechal nachytať. Nabejtil som sa na toto. Neverím. Moja YouTube kariéra končí. Som sa nechal nabejtiť na Sofiu Skalkos. 6 minút môjho života. Jeba kvôli toho máme naša papieriky ďalšie. Za postelou. O ktorej ak nevedia, až to by tá skrinka.
Bereš jeden. Jeden. A na ten ostrov my pojedeme. Na jaký ostrov bys si chtěla? Karibik. Lefkada, Zakynthos. Jaj. Někdy jako Kyklaves. Ne, kde jsme už byli, něco novýho spíš. V Kyklaves nebo i na Rodos. Super. Ale... Jsi si jistá? To není ostrov. Ty si myslíš, že bys to měla? Tak jedno. Tady to je ostrov. Ten ostrov má 1, 2, 3, 4, 5, 6 písmen a uprostřed má písmenko A a I. Cože? Proč se tam nedá víc? A ty ten to ostrov... To nenajdu. No tak to uvidíš, až na tom ostrově budeme. Žík, tohle v životě nenajdu. Tak si najdi Google mapy. Máš nápovědu, ale neřeknu ti, na jaký ostrov jedeme, nebo ne? Okay. Ale jdeme z Google mapa, která zvětší. Google maps. O, toto! Ikaria. To bude ono. To bude ono. To bude ono, to bude Ikaria. Ikaria. A ty ten to ostrov? To nenajdu. No tak to uvidíš, až na tom ostrově budeme. Žík, to bude Ikaria. A já jdu schánět. Lístky, letenky, hotel. A teďkon ti řeknu dvě slova. To je strašně velká nápověda. A jestli to neuhodneš, tak nevím. Křídla, vosk. Počkej, já mám nápad. Není to, kde je tady ta socha. Není to samotrátí. To mě hodně písmen. To není ten ostrov, kde našli tady tu sochu. Není? Ne. Jaký to je ostrov? Mami! Protože jídla. Protože, mami, když já balím, tak musím vidět trošku. Já ti nemůžu nic říct. Ten estetik. Ano, teď se jdi balit. Mami, to není hezký, ale... Není to kosmopolitní ostrov. Takže si tam sebou neber nějaký strašně velký outfity. Kam to jedeme? Tak hádaj, já jsem zažil na Google mapách. Já ti ještě to musím říct. To kam jedeme? To ubytování, jak jsem vybrala, je na Hradě. Co? Jsi normální? Je to Hrad? Na Hradě, vždy. Tam budou duchové, jsi normální? Pojď tě strašit. Ježišmarie, já nechci na Hradě. Sofí, mě budou strašit večer ty duchy. No ty, no jasně, bez make-upu to bude sranda. Já nechci být na Hradě, tady ty hrady jsou... A to je nádherný hrad. Tisíc starý. To spadne na naši hlavu. Ne, nespadne. Sofí, buď nadšená, já jsem s toho měla takovou radost. Máte nás těch tvojich krab... křídla? Máš toho nějak moc. Začíní takhle čepici. Jedeme na týden. Tak to vyzerala asi pro... Sofí, nemáš toho nějak moc. Vždyť ty si mě ani neřekla, na jak dlouho tam jedeme. Jak mám to... Jedeme na týden. Na týden? No. To je málo. Co je málo? Oblečení. Ještě ručníky tam musíme dát. Máme dva kufry. No. Tady je lepšat. Já chci vidět, že jsi. Koupelná, já jsem to ještě koupelná, je úplně nádherná. Mám Ale víš, kde jsi? To čo je? No čo, ona? Co jsem ráda, ono to je hrozně zajímavý osob. Ráda, že to hrozně dobrý. Nemají tady hrozně moc a... Takže som nezistil vôbec nič. To úplne bolo zbytočné niečo, ale to. Ako filmu už otočím 30? Morálne neviem. Vítejte o vlogu za Disneylandu! Herpesi, já vás vítám u dnešního vlogu. Ahoj, herpesi. Chcete vidět, je vlog z Disneylandu. Tady v Paříži. Tady jsem s mamkou. Ahoj. Je hrozně hodná a bude tady celý den se mnou. promiň, maminko, že tě furt to... právě jsme přišli, je 9 hodin ráno, právě když otevírají. A tady budeme
až když zavřou, že jo? Do sedmi. Do sedmi. A naše první cesta okamžitě vedla do obchodu, aby si mohla koupit ouška. Lidi stojí 23 euro. Koko! Takže jestli máte někde nějaký doma ouška nebo něco, tak... Si vemte sebou. Si vemte sebou, že 23 euro je hodně, no. Jeden malej tip. 23 euro! No je zimu, mriavky mi došli. Ty koko. 23 euro za takovou blbost! A já si vidím za kokotiny! 23 euro za plné uši! A toto je čo zas? Je, že si máte stáhnout aplikaci Disneyland Paris a tam je taková mapa se všema atrakcema a říká vám to, jak dlouho se čeká na každou atrakci. Tak teď jdeme na Piráty z Karibiku. Protože jsme přijeli tak brzo ráno, tak teď rychle půjde na všechny atrakce, než tam budou šílený fronty. Nutrilona pro podporu imunitního systému. Teď na Pirátech z Karibiku je 5 minut fronta a včera jsme se koukali odpoledne, tam byla hodinu a půl. Tak jdeme rychle. Já jsem jen tam nevím, Lubiš, tam chodia všetci ľudia sveta, úplne všetci tam chodia, ako z každého kontinentu do Disneylandu a majú tam nastavené francúzske zvuky. Aj v Prahe dokonca všade hovoria po anglicky, aj na nás, na Slovákov. Dame, dame, c'est moi qui ai la carte au trésor, moi et moi seul, et je donnerai mon dollar. Právě jdeme na Hyperspace Mountain, to je Star Wars tady. A jenom slyšíme, jak tady všichni řvou. Já jsem vůbec nevěděla, co mám očekávat. Jenom jsem viděla všude, že to je úplně nejlepší v Disneylandu. A teď se trošku bojím. Máme, co na to říkáš? Jsme udělali kravinu. To vám řekneme, jestli bude nás vracet nebo ne, až budeme ven. Ale myslím si, že budu hodně řvát. Lidi, Sofie, si koupat tady ty ouška. A pořádně s tím mlátí do hlavy. Ukaž, jak to děláš. Vždycky něco chce říct a bum, bum. Slyšíte to? Co jsme to udělali? To nás čeká. To dobrý nápad. To pak vám řekneme, jak to bylo. Já jsem úplně splavená. Už jsem se na vás vedr. Jízda, to bylo něco, veď? Jako, bylo to hrozně rychlý. Netrvalo to moc dlouho. Ne, ale taky to jelo hrozně rychle. A prostě tam byla tma, nějaký hvězdy tam byly, veď? Bylo hyper plivošlo. A obráceně a úplně takhle a rovně a takhle, takhle. Hrozně rychle. Zhůru nohama, jsme byli, veď? Jo, jo. Já jsem měla zavřený oče, prostě jsem vyštila. Viděli vůbec Star Wars? To je hyperpriestor, ktorý je vlastne tak kebyže turbo, kebyže máte na aute, hej, proste, že no, jak rýchlo zmysel, keď máte len tie dusíky, stačte a pšš, vás to vystrelí, to je niečo jak vo vesmíre, proste, to je proste rýchlosť, ktorou ideš, je to proste ako turbo, ktorou ideš rýchlosť toho svetla, alebo tak dáko. Jako bylo to v pohodě, není to tak šílený, jednou jsme byli v Prátru a tam byly takový hrozný, prostě hrozná atrakce a my jsme se jenom drželi vepředu a on to bylo obráceně a z toho máme trauma, veď? Tady to je, že ti dali přes tebe ty zábrany a nemohla si vypadnout, byly tam i malí děti na tom. Jo, jo, takže není to nic hroznýho, v tom Prátru to bylo něco. A teď tedy jdeme na Big Thunder Mountain. To je jedna z nejznámějších jízd v Disney a je to taky
taky horská hra, ale nemá to být tak hrozný jako to. Dobré ráno, vstáváme. Dneska jdeme na výlet a budeme točit jedno super video, že celý den budu řídit Sofín Instagram. Co? To bude hrozně hezky. Tam budu celý den vlogovat dneska na to Instagramu, co budeme dělat. Ne. Proč ne? Spravím. Spravím. To budu dělat hrozně hezky, se budu snažit, jo? Spravím. Zkazíš ten estetik. Jo, to budu dělat estetický. Ona z toho zahlubu bude nadšená, když se prvě probudila, ještě neví, co jí čeká. Ano? Tak, Sofí. Jak se ti to líbí? To je hnus. Co je hnus? To je hnus. To není hnus. Hnus. Co jsi to provedla? Estetická fotka, dobré ráno. Mami, ta lahež tam, tyjo. No, ta lahež to zničila. To je na lepšiu fotku, než já, že já... To není všechno, co musím napsat. Co to mám napsat, Sofie? Good morning. Good morning. Good morning, Agapes. Good morning, Agapes. Ty to zdiráčku, jak můžeš potom zdiráčkuješ? A ještě tam mám dát? Smajlíka. Good morning. Jo. Mami. Hotovo. Mami, proč... How are you today? Good, not so good. No. Jaký velký písmeno? Good. A herpes. Dobre, já to končím už dneska. Už vám to z toho. Čo ešte? Ja už mám dosť. Ďalšie už nebude. Ne, pozdravujem. Pozdravujem Adama Hlaváča, to listo, to ti robil prdele aj pri prvom časti. Takže... Máš to tu, ťa pozdravujem teraz. Poďte mu nabehnú na Instagram napríklad. Keď hovorí, že taký už aspoň, že mi aspoň daj prema. Tak aspoň to máš. Takže choďte mu daj pekný krásny odber. Ja si teraz idem šľahnuť šľaku kokainu. Ale nesrandujem. Idem si to šľahnuť do žulačky. Podrezať si krk. Až do videnia.